Vážení diváci, v našem pravidelném přehledu vám nabídnu tipy na kulturní a společenské akce, které se v těchto dnech uskuteční v Tachově a okolí. Výzdárně ve Světcích se bude v pátek 24. srpna promítat. K vidění tady bude erotický thriller 50 odstínů svobody. Projekce začíná ve 21 hodin. V Tachovském muzeu Českého lesa bude v pátek 24. srpna pokračovat cyklus Muzejní zahrada vás zve. Hostem Pavla Řepy bude tentokrát Přemysl Tájek ze zprávy chráněné krajinné oblasti Slavkovský les. Akce doplněná hudbou začíná v 18 hodin. Na pátek 24. srpna je i tato pozvánka. Areál bývalého tachovského koupaliště se totiž v tento den změní v letní kino. Promítat se tady bude dobrodružný snímek Jurský svět. Začátek je okolo 21. hodiny. Na Tachovském zámku se v sobotu 25. srpna uskuteční oblíbená Hradozámecká noc. V jejím rámci budou probíhat kostýmované prohlídky, jejichž prostřednictvím se návštěvníci přenesou do revolučního roku 1848. Prohlídky budou začínat v každou celou hodinu, první v 18, poslední ve 22 hodin. Vzhledem k omezené kapacitě doporučujeme zarezervovat si vstupenky předem. V areálu bývalého tachovského koupaliště se v sobotu 25. srpna koná další ročník hudebního festivalu Ještě jeden fest. Hudební produkce začne v 15:30 odpoledne. V rámci festivalu vystoupí například kapely Acid Rose, Street Machine, Znouzecnost nebo Sputnik. Kompletní program je k dispozici na webových stránkách www.jejofest.com. Výzdárně ve Světcích bude znít v neděli 26. srpna opět hudba. Dalším koncertem tady pokračuje festival Dveře jízdárny do Kořán. Zazní árie ze světových oper a operet v podání operních pěvců hostujících v Národním divadle. Koncert začíná v 15 hodin. Do Světců i zpět bude jako obvykle zajištěna autobusová doprava. Na Tachovském zámku můžete stále ještě navštívit interaktivní výstavu Hlavolamů. Výzdárně ve Světcích pak expozici věnovanou večerníčku Krysáci. Obě výstavy jsou přístupné už jen do 1. září. V zahradě Městského kulturního střediska u budovy číslo popisné 85 na náměstí se bude v pátek 31. srpna opět promítat. Na programu je československý snímek Tlumočník. Projekce začíná v 9:30 večer. V Tachovském komunitním centru se v pátek 31. srpna uskuteční hudební večer jazzu a swingu. K tanci i poslechu hraje kapela One Dollar Jazz. Začátek je v 19 hodin. Výzdárně ve Světcích se v neděli 2. září uskuteční závěrečný koncert cyklu Dveře jízdárny do Kořán. Publiku se představí sestry Havelkovy a Septet. Součástí koncertu, který se koná při příležitosti 100. výročí založení Československé republiky, budou také ukázky tance, konkrétně swingu a dobová módní přehlídka. Koncert začíná jako obvykle v 15 hodin. Po prázdninové přestávce začínají v úterý 4. září pravidelná setkání klubu Zdraví Tachov. Tématem je už podruhé cukr jako legální droga. Setkáním provedou poradci zdravého životního stylu Martin Pavlik a Lenka Pavlik. Klub Zdraví se koná v místním komunitním centru. Začátek je v 18 hodin. V sobotu 8. září se v Tachově uskuteční tradiční dny evropského kulturního dědictví. Pro veřejnost bude v době od 10 do 17 hodin zpřístupněna celá řada kulturních památek ve městě, například zámek, jízdárna, zdejší kostely, zámecký mlýn nebo kostelní věž. Pojďme se podívat na programovou nabídku Kina v Boru. V pátek 24. srpna tady promítají od 17 hodin rodinou dobrodružnou komedii Krištůfek Robin, od 19.30 dokument Whitney. V sobotu 25. srpna můžete do Borského kina zajít od 17 hodin na animovanou komedii Hotel Transylvánie 3 Příšerozní dovolená, od 19.30 na horor Slenderman. V neděli 20.
26. srpna je na programu od 15 hodin animovaná komedie Úžasňákovi 2, od 17 hodin česká komedie Chata na prodej. Ve čtvrtek 30. srpna v Boru promítají premiérově nové československé drama Důvěrný nepřítel. Začátek je v 19.30. To je z aktuálního přehledu vše. Přeji pohodové poslední dny prázdnin a těším se opět brzy na viděnou.